Takže já ještě jenom doplním 6-2, konečný výsledek autorem brankty s devítkou Ondra Šupík. Já bych vám chtěl všem poděkovat, co jste si udělali čas a přišli jste na fotbal do dvoru z Lová, celkem 470, ještě jednou díky moc. Karlovarští Budovci nakonec porazili FK Ostrov 6-2. O brankty se postupně za domácí podělili Honza Staněk, třikrát Marián Kěňo, jednou Pepa Hunec a naposledy Ondra Šupík. Za hosty se pak prosadili Jemda Liška a Michal Kobera. Já vám všem moc děkuji a přeju příjemný zbytek neděle.